Musíš vyhrát solo hru. On fakt stojí! On stojí! Jak to sedíš? Nesedím, vole. Přesně. Oh! Do lobby, kámo. Zuboka dýchej. Takhle ne. Já jsem si dal hit, já jsem idiot. Jo, ale ještě před začátkem videa bych chtěl zmínit, že mě můžete podpořit ve Fortniteu v item shopu formou support creator kódu mrbuba99, jelikož jo, neskutečně mě tím podpoříte. Zdravím diváce, jako vítám vás u nového videa a v dnešním videu jsem si pro vás připravil něco netradičního a originálního, jo, tohle se tady není dělal žádný jiný youtuber ani streamer, takže dejte like a odběřte to značkem okamžitě, dejte děkuju. Každopádně o co půjde. V dnešním videu jsem se rozhodl. Mám tady streamera a tomuhle klukovi jsem já asi přibližně před hodinou psal, že mám pro něj takovou challenge od TXTacer. Protože měl bych zmínit, že sponzorem tohohle videa je Esuba, tady vidíte jejich Instagram, takže se tam určitě připojte. Která mi poskytla TXTacer pro streamera, ale i pro vás dole v popisu máte když tak link, který když vyplníte, tak můžete vyhrát taky takovouhle židli. Každopádně tomuhle streamerovi já jsem před hodinou psal, kde bydlí a on mi psal, že je někde kousek kolem Prahy. A já jsem se rozhodl toho využít a udělat soutěž o židli. Ale co on však neví, je ten, že tady svoje challenge, že musí vyhrát ve stoje. A až do toho zapojím i dalšího streamera, kterýho jsem nenašel, takže vlastně bude to soutěž mezi dvouma streamerama, dvouma, ve který bude jenom on. Tak jo, asi mu to napíšem. Ahoj, teď je to jen a pouze na tobě, musíš vyhrát solo hru do 18.00, to je za 20 minut. Pokud to nestihneš, tak do 19.00 můžeš duo vyhrát. Soutěžíš o DX Racer proti ještě jednomu streamerovi. A kdo z vás první vyhraje ve stoje, dostává novou židli. 5 minutes later. Pokud to nestihneš, tak 19 můžeš v duech vyhrát. Počkej, tak já to leavu teď. Ježi, on tam hraje hru, kámo, běží ti čas. Ježišmarja. Já to leavu, kámo. Let's go, to jsem rád, konečně. Počkej, mám nějakou challenge, mi tady buba dává, sorry bro, musím jít. 12 seconds later. Slavíte, já musím zavolat za Instagram, kde je Instagram? Jo, Instagram je Filip Orísek, ok, můžeme mu dát follow. Počkejte, já jdu sleepovat, pojďte. Ne, nejdeš s ní vstajpovat, ty koště, nejdeš, vole. Bro, chill. Ty a ještě jeden streamer jste v soutěži o DX Racer a kdo z vás první vyhraje hru ve stoje, tak získá DX Racer. Do 18.00 musíš vyhrát ve stoje. Ve stoje. Okej. Okay. Měl videočet. Jo, měl jsem videočet, vole. Chujdy. Debile, to je fakt životní, ty jsi žlaké. Ty vole, on neví rád hru ve stoje, chápete to? Já jsem idiot. Třeba najdeš svůj skrytej talent v hraní ve stoje. Tenhle týpek hraje fakticky, jako vypadá, že hraje ve stoje. Já to nemůžu popsat, nekoukám vzadu, ale napíšu, nabejť mi ho. Druhej streamer už má jeden kill a má 66 lidí naživu. Tyhle hře hrajou hlavní roli emoce, takže jsem zvědavý, jestli ty vole, to musím nějaké nepříjemný. Oh, můj, on fakt stojí, on stojí. Jak to sedíš? Nesedím, vole, mám tady bubu, vole. Nesedím. Let's go. Oh, bolí mě za krkem, kámo. Oh, nebudu vám kesat, mi ho na jednu stranu trošku líto, protože jo. Oh. 3, 2, 1, do lobby, kámo. To byl dobrý kill, Sac mrd buba 99. Budu upřímnej, nemám tě v sacu. Víč, ale tak dám si tě. Tak ještě drejsku. Kokot mě bolí záda. Ježišmarja, mě ho fakt, v tenhle moment je mi ho fakt víc a víc líto, protože v tenhle moment je super moment si objednat jídlo, jo, jsem sakra nenajezený a doufám, že to bude chvilku trvat a pokud to bude chvilku trvat, tak aspoň budu mít co u toho jíst, takže jdeme si dát prostě jídlo, jo. Zajímá mě i názor lidí, jestli vyhraje nebo ne. Někdo napsal jas, hej, yes, hi YouTube. Přesně tak, ahoj. Bubo, ahoj, nějaká holka, holy, jak to ukáž? Počkej, to je ona? Nemá tam Instagram, ale kdyby náhodou se k ní dostalo. Jurko, ti si skoči do najed, na to neskočím, bro. Let's go, ale je chytrý. Tam skáčeš na dildu, ne, what the fuck. Tyhle, pojď, kamo, ne, jestli, bože. Já se klepu víc, jak on možná v tenhle moment, ale... Kamo, či já se vlastně nemůžu kleknout, viď? On si může se kleknout. No tak, proč se můžeš kleknout? Jo? Kamo, nice, jo. Je to lepší, nebo ne? Kamo, ty to snipenu, let's go, to by bylo mega dobrý. Co se děje, oh můj bože. Já upřímně mám trošku nervy i za něj, snad to, prosím.
prosím, prosím, zabij ho! Let's go, on ho zabil! Kamo, já jsem úplně nahypovaný, tohle je jeho hra, lidi. A to se dělá, Akan je legenda. Akan je legenda, tak to, nevím. On to zmímuje, dobrý, on to zmímuje, v pohodě. Tereš, Eddie, ty drž piču, dostaneš ban. Co? What the fuck? Meanwhile. Asi ještě jeden číst, jo, bez okurky. Ha, aha, ne. Kamo, v klidu. On nemá shieldy, už nemá shieldy. Druhej streamer umřel. Žádný neumřel, jo, ale... Druhej streamer umřel? Jak má radost! Zhluboka dýchej! Takhle ne! Hlavně v klidu. Jo. Ou! Oh. Ty voho, on tam má, tam se fajdí dva další hráči. Kámo, hlavně to teďka nemá shieldy. Musíte brát na úvahu, že on nemá shieldy, má jenom 108 hápek. Oh. Zniš mu ty sody. Let's go! Oh, má kill! On vyzbývá 4 lidi! Zbývá, já, tenhle moment zbývá 4 lidi! Dobře, podle mě je čas je trošku ho vystresovat, jo, takže... Jsem bůh, jasný, že jsi. To, jako to je pravda, to je respekt. Já fakt mám stres od toho kluka, jo, já vím, že to je nepříjemný prostě stát u hry, to je jako kdybych já... Kdo by takhle hrál? Nikdo! Ale jestli bude 10 000 lajků, budu hrát, dokud nevyhraju ve stoje, přesně tak. A ne ve stoje v tom druhém smyslu, jo, prosím. Oh, dal další kill! On má matro! On je podkopaj, ne? Tohle je dost jolo. Já to... Oh, oh. Ne, vůbec žádný takový, veď? Ne! Oh, já jsem fakt ve stresu. Ne. Holy, jdi dolů! Situace 1v2 situace a 208 lidí na streamu. Oh my god! To je 1v1. Musíš, kámo, to musíš vyhrát! Tady to není možný. Ne! On to nedal! Já jsem levý koště. Kámo, dělej, tak startuj, dělej. Dokud tam držte drávy, musíš startovat rychle. Jak se ženou, ježišmarja. Tak kámo, startuj. Jsou nejdůležitější, než prostě. Jak to vypadá? Žije? Žije, let's go. Dobře, zbývá mu 11 lidí a to je docela málo. Určitě, hej, jsem vůbec vidět na té webce, když takhle stojím. Vidět, tam vidět bříško. Jak to řekl? Šesti balení. Šesti. Tak tady. Můj aim. Ne. Mimo čecec. Brko, ze zádu. Hej, tam pod nás, já tam můžu hrát, můžu tam hodit rakety. Aj, to je docela příjemná situace, že? Tam díci. Máme zónu, bro, pojď. Máme zónu? Už hrou jak skrimi prostě, legit. To je u mě. Tady dole. Ne, oni mě holdí, kámo. Jsou jim patrón, držím to. Proč vás holdí, vole? Proč je ta zóna tak malá a furt je 8 lidí naživu, WTF? Tohle není jsou streamy, hoš, to je blbej public. Tohle je docela nepříjemná situace, protože jim ubývá matro a nemají ani moc náboj, aby to... Ale furt mají oba 200 HP. Oni se fajtí navzájem, oni ho zabili. Minus. Tohle bylo dobrý, ale... On se healuje, dělej, pojď, zastav se, kámo. Nokoj! Let's go! Dal kill! A dost dobrý, ten edit byl dost dobrý. Halo, ten... Mrtvej! Oh! Tři lidi! Tyba, co já jsem si dal hit, já jsem idiot. Tak jo. Tady tam nechodí dolů s těma healama. Tady u mě jsou! Minus. Oh můj bože, ale ještě tři lidi. Oni jsem dole fajtě, pojď. Dva lidi. Ty u mě. No, jeden. Let's go, oni to vyhráli. Easy. On to vyhrál. Já jsem zvíc. Okay. Tohle jsem nechtěl vidět, ale easy. Dobrá práce, jako gratuluju. Ten druhý jak tam tancuje, proč tam takhle tak tancuje, ty jsi nic nevyhrál, kámo, jenom jeden vyhrál DX. A dole v popisu je soutěž od druhej, takže si chceš tak. On kam šel? Tak chvíli má židli? No má židli, ale kam šel? On už pro ní šel, nebo možná, že jsme si úplně rozuměli, ale ta židle nepřijde hnedka dneska, jo, prostě přijde za pár dní. Let's go! Tady je teplo, vole, kdybych... Já to nejsem. Sorry. Ale vyhrál si. Hele, já ti na Instagramu se ozvu, ty mi buď hodíš mě, nebo subě rovnou to adresu a oni ti pošlou DXC. Nebo jestli chceš, tak tě můžu dovíst od...